No, dneska máme před sebou, nebo možná už za sebou, nevím, boží otisky. To znamená, klasicky budou k dispozici dotazy, tady máte mikrofony. Ještě dnešní beseda se bude nahrávat, tak abyste o tom věděli. Samozřejmě vy tam vidět nebudete, jenom já. Takže snad s tím jste v pohodě, doufám. No jinak, co si tak k tomu říct? Já myslím, že většina z vás mě asi znáte, posloucháte třeba videa, víte, jak to mám. A možná, když bych to řekl takhle, už tolik ode mě nečekejte, protože já jsem čím dál víc vlastně v klidu a někteří z vás už to tady chytají, ty energie, že to prostě pracuje, ať se mluví nebo se nemluví, že to prostě jede, jak má. Takže teďka můžu říct, že prozatím vůbec nevím, co bych tady měl říkat. Nemám žádné téma, mi nejde na mysl nic, ale mám klid, příjemný pocit a vnímám, že to prostě tady frčí, energie, tak jak mají pro každého z vás. Jo, to je tak ode mě, co bych tady řekl takhle já, jak tady sedím, aniž bych potřeboval cokoliv sdělovat. Takže pokud máte vy dotazy, tak se klidně do toho pusťte. Pokud ne, tak nevadí, tak si takhle budeme sedět dál. Ono uvidíte, že to pak někam vede. Nikdo z vás sem nepřišel s nějakým očekáváním? Všichni jste přišli jen tak? To by nebylo špatně, ale asi bych se divil, kdyby to bylo takhle u všech. Ano? Počkejte ještě chviličku na mikrofon. Ale Jirko, my už se známe nějaký čas. No, já jsem měla obrovský strach se zeptat, ale je to potřeba pro můj život. Dnes doufám, že se nerozmečím. A když jo, tak se nic nestane. Někdy je to potřeba, aby ty emoce šly ven, takže u mě to ber spíš jako pozitivní věc, protože ono to zase se to vyšoupne pryč, jo. takže je to dobrý. Já hodně let bojuju s těma energiemi. A na poslední besedě, když jsem byla online besedě, co jsem měl s MAP, tak vlastně jsem se dostala do takového období krásného v životě, že jsem potkala toho pravýho, začalo se ve všem dařit. A ty jsi mi tenkrát řekl na závěr, že je to pěkný, ale že záleží na mě, jakým směrem to půjde, že aby jsem se správně rozhodla, aby to tak zůstalo. A stala se taková věc, že po té besedě mi přišlo strašně špatně a já jsem nechápala, co se děje. Ale vnitřní hlas mi říkal, nelez do toho. A já jsem do toho lezla. A od té doby prostě ty energie už nezvládám, už jsem vlastně dotýká i zdraví. To není od té doby. Ty zase můžeš se sklidnit a jít do klidu, nemusíš si to takhle nabírat pořád dokola. Jakože, nechci říct, že snažím se, jo, protože dostala jsem se tím do takového stádia, že jsem no bylo to strašně špatný, prostě ztratila jsem výhodu, všechno a tak. Všechno jsem začala bortit. A vlastně vyvrcholilo to tím, že se mi stalo takový strašně škaredý trauma. Pardon. K tomu přišlo, že ty vlastně o tom nesmíš jednat. To je tak, když se pustíme do těch energií, do těch zvláštních takových těch nabídek, toho, řekněme, chaosu, ale ono to pro nás nemusí být špatně, záleží, jak jsme naladění. Takže pokud ty víš, že máš ten vnitřní hlas, že seš to vlastně ty, tak se jenom vrátíš k tomu zpátky a tady to uzavřeš jako určitou životní etapu. S tím, že ti to mělo ukázat, co všechno máš v životě propustit, co nepotřebuješ. Ty věci se nestaly proto, aby ti to ublížilo, ale proto, abys věděla, na co nereagovat, co propouštět dál.
Já myslím, že v posledním čase, jak ty to teďka říkáš, tak se uvědomuju, že mi tak jakoby probíhá celý život. Všechny prostě ty zkušenosti s těma energiema. Vědět vlastně, to prostě docházelo do takové stádie, že jsem cítila energie lidí, slyšela jsem jejich myšlenky, jejich konání, jejich plány a takový. A jenže prostě už to došlo do stádia, že vlastně to fyzická bolest, hlavně když jsem s někým měla problém, jo, s nějakým člověkem. Takže prostě to bylo hodně bolesti. Ale vlastně, jak se mi to nějak tak vyhrotilo, na to jsem se tě chtěla zeptat. Já prostě mám i takovou špatnou životní zkušenost, že mě zneužíval otec. A já vlastně celý život jakoby před ním utíkám. A stalo se to, že on se jednoho dne nedávno objevil před mýma dveřma. A já to tak vnímám, že oni mnou doslova posedli. A To bych úplně neřekl. To si tam zase nedávej k sobě. Takhle. já jsem prostě upřímně, jako ty jsem v tom stádiu, že ani nechci být v tom bytě, že mám stále strach, že se vrátí. Jenže si teďka uvědomuji, že vlastně já v tu chvíli, když on přišel, tak tam vlastně došlo k nějakému fyzickému napadnutí. A já jsem se mu poprvé v životě postavila. A Tak to je dobře. pamatuju si, že moje dcerka byla vyděsená a tak vlastně zavolala policii. A já jsem mu řekla vlastně, nevím, když se mě ta síla vzala, jsem mu řekla prostě vypadně z mého života. Takhle, já bych to teď udělal tak, že bychom to takhle nerozebírali úplně do detailu. A s tím, že je dobře, že se tady s tím svěřila, ale teďka to necháme pracovat, aby se dělo zase to, co má. Jo. Já pracuji tady tím způsobem, než že bych se s tebou o tom bavil a rozebíral to, tak naopak to poskládáme takovou tou neviditelnou silou, vlastně tím bytím, aby se to poskládalo u tebe, jak má. Souhlasíš? Určitě. Protože já si myslím, že z toho hlavní jádro, to už bylo řečeno, tak teď vlastně necháme to tvoje bytí pracovat, ať se stane, co má. A kdybys potřebovala něco vědět do budoucna, tak s tím budeš seznámena. Teď to tak není, teď potřebuješ jenom odpočívat. Ale jo, neboj se, že tudíž vlastně ti chci říct, neboj se, kdybys potřeboval nějaké informace, tak teď to není ten čas, ale dostaneš je, kdyby to bylo nutné, kdyby bylo potřeba. Mohu se k tomu zeptat? Já to právě, že teďka tak vnímám, jsem se tak říkala pár dní, jako, že mě nechodí žádný nabídky. To je dobře. A to je, já to tak vnímám, že se mám dostat do nějakého chodu. Ale mně došla jedna nabídka s miminkem, že jsem mu přines přítelem miminko. Já jsem na to kývla. Jen vlastně To se poskládá, jak máte jedno, přát si můžete, co chcete, to prostě, jestli je ten pravý čas, tak to bude, jestli ne, tak se to odloží. Mně tam jde opravdu, teďka máš odpočívat, takže teď nezkoumej žádné nabídky. dobře. Nějakou dobu. A oni ti stejně pak přijdou, až bude čas, takže nic nestratíš, o nic nepřijdeš, nic ti neuteče. Dobře, děkuji. Tohle tam vzadu. Ďakujem za všetky prednášky, ktoré sú na zdieľanie, na počúvanie. Po 3 rokoch som prvýkrát počula ten tichý hlasok, o ktorom rozprávaš, takže zažila som si ho veľmi krásne a je to fakt akože úplne super. Pravda je však tá, že som chytila niekde kliešťa, mám boreliózu a veľmi silné bolesti. A potrebovala by som z toho vyliezť, aj keď... Tak to udělej. No, uvedomujem si, že v podstate za celý svoj život mám program slúžiť a tlačiť na seba, takže... To už jsme trošku zase někde jinde. No, nesouvisí to spolu? No možná, ale nejdřív si měla udělat to, že z toho vylezeš. A to se nestalo. Se musíš zarazit, co vlastně chceš, jak to máš, jsi to řekla, potřebuju z toho vylézt, ale pokračuješ dál, nestalo se to, rovnou konem.
Když to jakoby chceš vylézt, tak to udělej. Tak ber to tak, že už se tě to netýká, že už to vlastně ve své realitě, ve svém bytí nemáš, že to už nepotřebuješ, že to propouštíš dál. No a teď už se můžeš dostat dál k tomu programu. No a s tím bys vlastně udělala to samé. Ano, dovolujem si vyliesť z toho. Ďakujem. A už znáš ten pocit, což je dobře. No a vidíš, že ta prvotní fáze to byla jenom v hlavě, to by se nic nestalo, ale takhle, když si to dovolíš vlastně opravdu si to prožít, tak on se ti ten pocit i projeví vlastně, že ho poznáš, ne? Jo, takhle by bylo potřeba to dělat, kdokoliv takhle se sebou pracujete, tak je dobré, aby vám to nezůstalo jenom v hlavě, že si něco přejete, ale vlastně jste to nevykonali. Takže to je dobře. A máš tam ještě něco dalšího? Aby som v tom pocite, takže nejak ako nechcela by som ísť ďalej, aby som to upevnila. No, to už je zase klička ega, jestli chceš něco upevňovat, to nedělej. To ego chce něco upevňovat, není co. To, co vlastně vnímáš, je naprosto dostačující a správně. Jakmile vždycky chodí do hlavy, že potřebujeme něco si uvědomit, něco zjistit, někde si něco dočíst, nějaké informace sehnat, že jsme ještě nedokonalí, že něco neumíme, tak to je všechno hra mysli ega. Čiže je to všetko iba o tom, že darovať si. Teď už víš, o čem to je. Daruješ si, co budeš potřebovat v danou chvíli. Nepřemýšlej, jo? Mysl zase chce vymyslet přesně, jak to je. Ty si budeš darovat každou chvíli možná něco jiného. Tak, jak zrovna bude potřeba. Teda trebárs tie bolesti, aké pretrvávali, tak už to je iba pozostatok toho všetkého, čo bolo. Už som vyliezla z tej choroby a tie bolesti, aké by prišli, tak vlastne si ich teda všimnú. Jestli si to tak přeješ, tak ano. Musí to s tebou souznít. To, co říkáš. Pak to tak může být. Tak tomu důvěřuj, jak jsi to teďka řekla, bude to tak. Ale někdo by to potřeboval třeba trošku jinak. Jo, takže tady je krásně vidět, že my si dokážeme perfektně odpovědět i sami. Mně to přesně připomíná ten zážitek, možná už jsem to někde zmiňoval, jak jsem byl u toho kamaráda, že potřebuje pročistit ten dům tenkrát. No, on říká, no tak si tady projdi, já tady mám chatu a mě tady bolí hlava, když tady jsem, no, potřebuju s tím nějak pomoct, říkám, jo, to nějak uděláme. A tenkrát mě pozval na nějakou besedu, že to organizoval, tak to tam, a bylo to vlastně na téma tenkrát čištění domu, to už dneska vlastně nedělám, ale já tenkrát to uváděl, tak on říkal, no já jsem si tam toho Jirku pozval a on tam prostě jenom šel, nic nedělal, ničím nikde nemával, nic nevykuřoval, prostě tam chodil jenom a nic nedělal. No a druhý den to vlastně všechno bylo jinak, už mě hlava nebolela a byl jsem úplně takový jako v pohodě. Ale prostě mně se hrozně líbilo, jak on to říkal tím tónem, on tam prostě jenom chodil a nic. Já říkám, no to je proto, že to je přesně ten dojem, jaký mám teďka, když tady sedím, že ono to vypadá, že jako nic nedělám, ale není to tak zcela pravda. Tak to je jenom tak pro pobavení. Ahoj Jiříku, jsme byli onehdy na přednášce a tam nám bylo řečeno, že vědomí lidi se starají o své vysoké vibrace. A mně to přijde zase jako nějaká hra toho ega, že buď jsem vědomá a jsem v tom klidu, anebo to hledám a vlastně nahrazuju si to. A tak svým způsobem bych si dokázal představit, že v některých situacích se jakoby staráš o své vysoké vibrace. V případě, že se třeba potřebuješ sebe zastat, když někdo do tebe něco třeba
jak se to říká, do tebe prostě učí, že něco máš dělat a ty to tak necítíš. Takže tam se musíš sebe zastat a tím se o sebe vlastně staráš, abys dala najevo, že ty to tak mít nebudeš. Takže tady třeba v téhle situaci bych si to uměl představit, ale zároveň, jak říkáš ty si v tom vlastně setrváváš už pořád a už konáš tak, jak vlastně cítíš a nepotřebuješ se vlastně o to starat. Ano i ne, on se to asi, jo, to jsou tady ty slovíčka a ty pocity, ale rozumím, co chci říct. Takže třeba i takový ty koníčky, které nás naplňují, jako je tanec a hra na klavír a takovéhle věci, tak v podstatě, když člověk je vědomý, tak to dělá, protože má radost, ale ne proto, aby se zvyšoval vibrace. To rozhodně ne. Protože, no to je hra ega potom. No, já si to taky myslím. To právě máš dělat, že tě to naplňuje, tak vlastně ty dobrovolně jdeš do toho ještě naplnění. Že jsi v nějakém stavu, který už naplněný je, ale když třeba jdeš hrát na nějaký nástroj, tak tam se ještě objeví určité pocity k tomu. Ještě jako jiná barva toho naplnění, nevím, jak bych to přesně popsal. Ono vlastně to bytí má různé polohy. Já to cítím, že to božství se jakoby projevuje skrz tebe tím... Já bych tady trošku upravil. Tím projevem. Už ani ne, že se božství projevuje skrz tebe, ale že ty se přímo projevuješ. Jo, už rovnou, už smazat, že jsme nějaký božství a tohle to už víme. Že tohle je potřeba taky už pustit a už rovnou tím být a už prostě fungovat tak, jak seš. Takhle. Děkuju. Já se chceš nic pomáhat, protože ještě nic neplníš. Tak kdy? Dobrý deň. Ja mám 8-ročného syna a chcem sa opýtať, on mi odmieta asi 90% potravy, že prečo to tak má a ako? Co je těch 10? No, kurece, polievka a zemiaky. Tak to tak Nič iné potřebuje. nechce jesť. Já bych ho tak nechal, pokud to tak má. No, na jednej strane človek sa snaží byť v kľude, ale na druhej No strane právě sú... člověk se snaží. No, snaží, ale viete, sú také praktické veci, že nemôže ostať v družine, lebo neumú napríklad. Hej, a No a když se to stalo, tak jak se to vyřešili? Nebo vyhodili z družiny, nebo... nie, je hladný, až kým príde domov, tam sa naje, alebo zje si nejakú sušenku, ale niečo tak. No, tak to má zařízeno. A vyřešilo se to, vlastně se nic nestalo nikomu. Mm. Veď práve, že tie obedy musím platiť, aby chodil do družiny. Ale o to nejde. Taky si myslím. Ale dobře, tak můžete mu to říct, jak to máte a uvidíte, jestli zareaguje jako tak, jak si představujete, nebo jinak, ale nechal bych to na něm. Čiže pomoc sa mu nedá, len nechať ho tak, že ho osvietí, že začne jesť. Ale třeba už je osvícený. Jako, to neznamená, že my, když máme nějakou představu, jak to má vypadat, že to je to správné. Ale prečo je to tak? Napríklad je party, je tam, ja neviem, dajme tomu 30 detí a každé decko je aj pizzu, aj zmrzlinu, aj všetko si dá a on Ne? nič. To nemůže být výjimečný něčím. Okay. Tak okej, mám výnimočné. Ja by som sa chcela spýtať, že keď si bol napríklad v tom dome, kde bola tá energia a potom, keď si tam bol, tak už sa tá energia zrazu zmenila. Či ty konkrétne vieš, čo tam bolo zlé? A čo vlastne sa udialo tým, že si tam bol? Vůbec ne a to byla ta výhra, že jsem se o to nezajímal. Právě proto to vyšlo tak hezky. Čiže aj tí ľudí, ktorí sa pýtajú na tie svoje problémy, vlastne ten konkrétny problém vlastne nevidíš. Já bych ho mohl vidět, ale vím, co by se rozjelo potom. Zase hra myslí a řešení toho, takže o to nestojím, asi tak.
přímě, protože vím, že to jde jinak. Já vím, že to vůbec není nutné to takhle analyzovat, ale že stačí, když ten člověk si vlastně bude v tom svém bytí, kde to není a musí teda uznat, že to tam není nejdřív a pochopit, co je toto božství, tak nějak se to nacítit a ono se mu to projeví. A proč tedy řešit příčinu a následek pořád dokola? To chce často lidská mysl vědět, z čeho to je, proč je tohle, proč je tamto. Jo, můžete dostat odpovědi. Jednou bude taková, pak zase jiná. Tím, jak se budete ptát víc a víc, tak budete dostávat různé odpovědi, no ale řešení se nedostaví. Protože jste pouze chtěli odpovědi. Jste pořád v té realitě, kde se to řeší, kde vlastně to k tomu řešení dojde třeba jen na půl. Jste pořád v plusu a v mínusu. Proč se děje tohle? No, protože děláš tady to a tady to. No dobrý, a když to nebudu dělat, tak se to spraví. Nespraví. Ono kolikrát vy tomu vyhovíte a ono se to nespraví. A je to proto, že pořád ještě nejste v tom bytí, v té realitě. Kdybyste se tady rozhlédli a brali to, že teď jste vlastně v tom božím světě, nebo jak se říká, nebe na zemi. Jenom prostě si to dejte, že to tak je. A vůbec nezkoumejte, jak je to možný, nebo proč to tak je. A tak to máte tak. Ale pokud chcete zkoumat plus a mínus a řešit příčiny a následky a vyhovovat těm podmínkám, že když přestanu dělat tohle, tak se mi přestane dít tohle. Ono svým způsobem ano, protože to je tady tak jako zařízené nebo spíš zanechané. Tohle tady lidi si udělali sami, tím svým, jak bych to řekl, žitím tady různým způsobem. Ale zároveň to není nutné. Proto nehledám tady ty příčiny a následky. Mohl bych, nebo občas vnímám, že to někomu mám říct, že by to mohlo pomoct, ale často se přiznám, že je mi to celkem jedno. Protože už vlastně, když vy jste v tom bytí, v tom pěkným, tak nemáte potřebu se z něj dostávat pryč. Takže to, abych odpověděl na tohle. To bylo přesně, jak jsme teďka měli nedávno s Jardou Duškem besedu, to je pár dní dozadu. A tak tam vlastně seděli takhle lidi, tady sedíte vy. A teď jsem chvilkama začal vnímat jakýsi tlak, jakoby směrem ke mně. A zase samozřejmě mysl zvyklá, řekla, jo, to máš z těch lidí, že mají na tebe ty požadavky. A říkám, no, ty jsi zase ukecaná. Takže mně došlo, že jsem zase vlezl nějak nepozorností, že jsem připustil něco takového. Říkám tak, že s tebou nic, tady ty řeči to já neberu, že to mám z lidí a takové věci, to za to si můžu já. Tudíž já si z toho světa tady budu vnímat to boží, jenom to správný, prostě to nejlepší, co tady pro mě je. Nevím, jak to kdo chcete nazvat, to si můžete sami, jak budete chtít. No a najednou šup a bylo to jinak a tlak byl pryč. A vůbec jsem nemusel zkoumat tu příčinu. Nemusel jsem uvěřit tomu, že je to od lidí nebo a tak dále. To jsem vlastně tím chtěl říct, že vy tím, jak chcete furt všechno zkoumat, tak se dostanete do nesmyslu, i když se jeví jako reálné. Takže vrátíme se k tomu, co tady říkám. A když si uvědomíte, že teď jste vlastně v tom, co jste celý život hledali, nebo co jste si mysleli, že hledáte, že si to teďka můžete prostě jenom věnovat a ono se to tady prostě pro vás zhmotní, tak to je ono. Ale nemějte představu, jak to bude vypadat. To už je zase z hlavy. Ale bude to nejlepší, co jste kdy zažili. A zároveň to bude i velmi klidné.
No a rázem zjistíte, že v téhle energii už vás přejdou dotazy typu, co mám dělat, abych se uzdravil, co mám dělat, když mě bolí tohle, co mám dělat, když ten dělá tamto. To je prostě všechno pryč. Najednou už tohle ani v té hlavě neexistuje. No, hlava šrotuje a ona přemýšlí, když se jí vezme tohle, tak přejde k jinému bodu a tam chce něco dělat. To jste si možná taky všimli, že jednou ji necháte, že to já s tebou řešit nebudu. A tak budeme řešit tohleto, jo, a už jsme tam zase. Tady je potřeba to všechno nechat za sebou, tyhle ty návyky. Jak se říká, necháte za sebou celý svět. Ale vlastně ne. Kdybyste mi třeba nerozuměli nebo nevěděli, o čem mluvím, teď bych třeba bral to, kdybyste se chtěli zeptat. Ako ja zistím, čo je vlastne Božie, keď ja si cez deň vytvorím v hlave toľko tých svojich myšlienok a toho svojho chaosu? Tam jde o to, že ty to nezjistíš, ty to nemáš zjišťovat. Ale ty si to máš nechat vyvstat a vždycky počítej s tím, že to bude něco příjemného, že to nebude s podmínkami, nebude to ze strachu. Takže takhle se to dá poznat. Že přijde pocit, který je fajn, který vlastně mě zajišťuje tady, řekněme, bezpečí, energii, ale jsem to pořád já, to je to Boží, to je pořád vlastně moje vlastní bytí, který je tak obrovský, že my to přisuzujeme Bohu, že tohle to je nějaký Bůh někde, jenže to tak není, to jsme my sami. Takže to je první věc takhle do úvodu. A jak to poznáš? No, to prostě poznáš, jenom si počkej a nech to, ať se ti to vyjeví. A říkám ti, že to poznáš na první dobrou a nebudeš se ti chtít o tom pochybovat a když, tak se tomu hlasitě zasměješ. Čo urobiť, aby som mala takéto poznanie? O považce něco dělat. To dělá hlava, tam by se s nikam nedostala, takže to je zase první zásady. Nic takového, žádnej jak. Prostě zbav se i toho návyku, chtít to vymyslet, protože v tuhle chvíli budeš vždycky špatně. Jakmile se do toho namočí mysl, že proto chce něco dělat, tak to je jako když my už vlastně to máme hotový, ale teď přijde nějaký mechanismus, který si to chce vzít a chce to vyrábět, chce to vlastně ukrást a teď to já budu vyrábět. Jo? Ten mechanismus je vlastně zloděj. A to je ta mysl, to je to ego, který řekne, co mám dělat, abych já to měl. Ego to nikdy mít nebude, takže to nemůže dělat vůbec nic. To si na to může pouze hrát. Takže tam je potřeba rozlišit, že vlastně tohle je z mysli, která to neumí, nemá na to pravomoce, nebo jak to říct, prostě jenže vy to, co hledáte, už máte. Takže kdybyste si teď jenom tak jako sedli opravdu jako do sebe, víte, že byste se tak hezky uvolnili a uvědomili si, že už nic nehledáte. A že tohle to je dostačující. Zase přijde ego a řekne, to stačí, takhle málo, to není málo. To je přesně ten čistý základ, který vy nesete sebou a vždycky jste si ho nesli. A díky tomu vy budete pak v životě více nebo lépe vnímat, co máte dělat, co vás naplňuje, kam jít, kam nejít. I třeba, řekněme, negativní pocit, když někam se vám nechce, nebo někde to necítíte, že byste tam měli být, tak je třeba taky to vaše bytí. Neodmítejte vždycky třeba negativní pocit. Jo, to je ukázka toho, tam nemáš co dělat, jenom například. Takže to je potřeba taky respektovat. Když máte třeba na nějakou situaci vztek, neznamená to, že to máte zpracovat a že tam máte mít lásku hned. A znamená to uznat, aha, já tam mám vztek, já nesouhlasím s touhle situací. Ale zároveň ji propustíte. Tam pak už nadchází vlastně to, čemu by se dalo říct to odpuštění a to boží, že vy si řeknete, aha, na tohle mám vztek, tohle to já takhle cítím, ale zároveň to propouštím, aby se mi to už nedělo. Jo, pak až nadchází tady tohle. Ale nebraňte se vlastně těm emocím, které třeba vypadají negativně. Oni vám mají vlastně sdělit, co vy ve svém životě už nechcete nebo nepotřebujete. Takže naopak bych si toho všimnul a řekl si, aha, takže tady tato situace, která mě štve, tak to já propustím vlastně v tom svém božím světě, který je všude kolem mě, tady všude jsem,
A ona se automaticky rozpustí. Už nemusíte řešit, co se z ní stane, jak se to z ní stane, to už žádné jak. To zase je ta otázka, jak pryč není nutná. Jo, to už je jedno. No a zase si pak plujete tady tím svým životem tak jako hezky, spoléháte se na něj, ale jste pořád na zemi, nejste někde na obláčku. Jo? Ten boží svět je vlastně tady. A zároveň bychom mohli přejít k tomu, že teď už to automaticky víte a už nemusíme říkat boží svět, už je to prostě náš svět. Každého z vás svět tady, protože pro každého je ta realita trošku jiná podle toho, jak si ji vlastně stvoříme, co jsme propustili, co jsme si nechali. Takže často otázka, jak se dostat k božství, je tak trošku nesmysl, nebo spíš je to úplný nesmysl, to už je. Ale spíš jde o to, co jsme nepropustili, co si ještě myslíme, že nám v tom brání. Jo, protože když se tady člověk normálně rozhlídne a neví tyhle věci, tak samozřejmě první, na co narazí, jsou tady ty negativa. A začne je rozpitvávat, teď ta společnost mu to začne házet do talíře, že jo, to známe. To jsou ty zprávy a ty blízcí, to okolí, který prostě si to ještě přisolej, protože ty v tom třeba taky ne vždycky umějí chodit. Ale to je jasný, protože prostě oni jsou takhle taky naučení, to nemyslím teďka ve zlým vůbec. No, ale když my si vlastně uvědomíme, že my jsme to dovolili, aby to tady bylo, že to není tak, že já tady s nima žiju, oni to tak mají, tak já je budu vždycky potkávat. To je tak, že ano, někteří to tak mají, ale já se s tím nemusím vůbec konfrontovat. Já se s těma lidma nemusím ani potkat. A když už musím, nebo si myslím, že musím, to je další věc, tak to jde brát tak, že i když oni mi něco říkají, tak tady se mě to nedotýká. Já to slyším, vnímám, vím třeba i proč to říkají, dokážu už vlastně si to uvědomit, z čeho to mají, ale jako by vám to bylo jedno. Prostě víte, že to takhle klouže a že vy tam už nepatříte tady do toho. A není to sobectví, je to normální. Protože kdybyste právě chtěli každého zachraňovat a pomáhat tady tím způsobem, tak vy byste museli do tady řekněme, do toho bahna tak trochu zase znovu stoupit a tam to bahno tahat, jenže ono se bude tvořit pořád dál a dál a dál, protože přijdou další a další. Jo, pořád nějaký situace. Protože my jsme vlastně ochotní s tím pracovat. No tak když jsi ochotný s tím pracovat, tak dostaneš další řešení. Další a další a další. Proto to není sobectví, proto právě se musíte dostat nad to, abyste si zůstali tady v tom pěkném, co tady je k dispozici a sem se už nevraceli. I když to budete chápat, proč to tady ty lidi mají, neznamená to, že se s nimi nemůžete bavit. Ale myslím si, že časem se to vyvine tak, že už vám to nic nebude dávat. Takže tak, abyste věděli, jak to pak třeba je. Ale to není tak, že byste se tomu chtěli vyhnout. Vám už je to tak, jak si vlastně jedno, že si řeknete, no tak on mi to tady říká, ale já už chci být asi někde jinde, já už to nepotřebuju. Jo, že chcete prostě odejít z té místnosti třeba a jít si dělat něco jiného. Ahoj Jirko, ja sa chcem opýtať, že skončí niekedy to ego? Alebo sa zjeli, či vám stále bude akože... Chceš, aby skončilo? No napríklad v niektorých situáciách dajme tomu, že ty hovoríš, dobre, pohľadám sa s manželom napríklad, alebo niečo také. A ja vlastne môžem ísť do toho bytia, že jednoducho odídem z miestnosti napríklad, že mi sa ani nechce s ním o tom baviť, alebo niečo také. A vlastne to je to, ale že ako keby odmietnem tú nabídku, ale ono například do 3 dní... Takže teď se budeme bavit o tom, když jste tam dva, jo? Protože v tom je rozdíl. No většinou je to tak, že jo. Cez ľudí mi to akože... No, tak tam bych chtěl si s ním promluvit o tom, jak tyhle ty mechanismy fungují nebo nefungují, aby to aspoň chtěl pochopit trochu. Protože jinak tam vlastně na tom, řekněme, pracuješ jen ty a ten druhý tam jak si plave zase v tom svém. A jako ty mě osvietím, ako keby, že som v tom kľude, že nemusím akože... No takhle. Niečo pochopí, ale... Ano, niečo... můžeš, ale nesmělo by ti být divný, když ho to prvně začne hrozně štvát.
to se začne stekat to jeho ego, protože jak ho přestaneš krmit, tak z začátku to nevypadá, jako, že to je všechno super, to vypadá naopak, jako, že ty lidi se začnou na tebe, jako, že se naštvou a řeknou, že ti je všechno jedno a jak si to dovoluješ a že to musí řešit, takže ty bys to musela ustát, no a pak když vlastně on uvidí, že ty to máš stejně, ale zároveň pěkně, že neútočí, že vlastně jsi jenom prostě svoje a dáš najevo, jak to máš upřímně, no tak pak můžeš, protože těm ostatním pak začne to vrtat hlavou, řeknu, hele, ona to dělá v klidu a ono jí to funguje, já bych to chtěl vlastně taky. Já se tady nechci pořád jenom stekat, jo, nebo aby něco nešlo. Takže jo, ale musíš ustát ten začátek. No to je to chcem vědět. Víš, že to akože... A zároveň můžeme to teďka udělat tak, že si řekneme, že ty nemusíš nic ustát, aby si to zjednodušila, protože o tomhle taky rozhoduješ ty. Takže kdybys to teď brala, že prostě nemáš ani co ustávat, protože samozřejmě ego se toho hned chytí a jakmile trošku zakolísáš, tak po tobě půjde. Tak ti řekne, a teď to neustále, a ty taky ne, a začne ti to tam hromadit a vlastně použilo by to proti tobě. No, takže ty, když to budeš brát, že nemusíš nic ustát, že už teď můžeš být vlastně bez toho ega, jenom si užívat tady tu svoji svobodu, že o nic jiného nejde a že to je vlastně zadarmo, bez námahy, no tak to by bylo ještě lepší, si myslím. A vlastne, ako keby bude o mňa postarané. Lebo ja mám ešte taký, ako keby ten strach, že... No tak to zase rozhoduješ ty, jo, ale myslím si, že si přeješ, aby bylo. Takže ty si rovnou teďka jdi do toho, že to k tomu patří jako automaticky, že o tebe bude postaráno, tak jak potřebuješ. Ale si to ty, která tím hýbe, na to nezapomeň, on se o tebe nebude starat nikdo zvenku, ale ty to vlastně zadáš, jako kdybys udělala takovou úmluvu sama se sebou, že se o sebe postaráš. Takže to, co ty vnímáš jako Boha zvenku, který ti dává ty příležitosti do života, ty, který přicházejí tak jako by jinak než z té hlavy, tak zase je to tvoje bytí celý. Bolo pekné, ďakujem. A ešte mám jeden dotaz, že napríklad ja mám taký problém, hej, keď si niekedy niečo kúpim, kúpili sme si dom a dajme tomu auto a tak, a ja mám potom, akože jasne, to radosť a tak, ale potom mám také výčitky, že prečo to nemôžu mať všetci, ako keby cítim taký sny, že... Můžou, ale nevědí to, nebo si to nechtějí dovolit. Za to ty, tam zase ego zatlačí, že jako ty to máš víc, že máš ego, ale ty si to nemáš ničím zasloužit. To je další zase háček, my si nemusíme nic zasluhovat. Jo, o tom to není. Zase to božství je vlastně o té svobodě, že můžeme mít cokoliv, ale zároveň stejně nebudeme mít cokoliv. No, nechceš, já nevím, 10 baráků, stačí ti jeden, takže to je ono. Jo, že víš, co ti stačí, je to akorát. Takže nemáme vlastně všechno, protože nepotřebujeme všechno a zároveň máme. No, ale ta otázka byla jinak. Že vlastne cítim ako keby voči tým ostatným, že... A jo, tam zase na tebe ego tě chce stáhnout dolů, že co jsi to dovolila, protože jakmile my se aspoň kousek dostaneme do té svobody, když se můžeme tady hezky nadechnout a jsme vlastně v tom správném, tak to ego se tě snaží srazit. Takže ono ti vlastně začne napovídat, že jako, jak to, že ty to máš líp než ostatní, jenže ti ostatní mají stejnou svobodnou volbu jako ty. To je to, co si zase ty musíš uvědomit, abys na tohle to neskočila. Dobre, ďakujem. Deň. Ďakujem, že ste prišiel. Jirko, medzi nás do Košíc. A ja mám otázku v súvislosti s tým, čo ste pred chvíľou hovorili o tom pomáhaní. Ja mám taký veľmi silný záchranársky syndrom už v podstate od detstva. A v niektorých situáciách to dokáže celkom ustáť, ale v niektorých, ako ste to vy teraz hovorili, že vlastne sa to potom lepí a celé je to také nejaké vlastne, že nie toho konca, tak to vidím aj ja tak a potom, aké je východisko z toho? Nepomáha teda vôbec a nechať každého tak, ako je a vlastne... Je to vždycky nějak mezi. Tam by člověk už musel zůstat v klidu. Když tam přijde takový ten
ten pokyn a teď musíš pomoct, protože bys měl a zároveň to přijde někdy s pěkným pocitem, no. ale u toho pěkného pocitu se zdržuje pocit povinnosti. A na to bych se zaměřil, pokud je tam ten pocit povinnosti, mělo bys, a není to z té lehkosti, ale je tam prostě teď honem půjdeš a teď to uděláš, tak tady bych si dal pozor a nedělal to. Takže spíš je potřeba se naučit, z čeho to vlastně vychází. Jo, ale když tam je takový ten pocit, já bych mu jako bych chtěl pomoct tomu člověku, ale je mi to vlastně tak nějak jedno, jako že to jde samo, že mu ono to vypadá, že mu skoro ani pomáhat nechci a že to tak jde jako lehce. Ale jakmile by tam byla ta emoce, jako měl bys a teď to bude jako pěkný, teď do toho běž, tak to překecává zase to ego, aby mohlo na něčem pracovat, aby se mohlo na něčem živit. Protože ono za začátku řekne, ono to bude pěkný, jenže v zápětí udělá to, že člověka zatáhne do toho utrpení s tím druhým. Jo? A zároveň to ještě nazývá soucit, což je lež. Jo? Protože tam spolu trpí ty dva, tam spolu nesoucítí. Takže ono to umí takhle hezky nahrát. Takže pozor na ten prvotní pocit, z čeho to tam vychází. Takže není to ani o tom nepomáhat už nikdy, to je nesmysl, ale ani o tom pomáhat pořád. Je to o tom rozeznat ten prvotní, řekněme, pocit, který tam je. A potom je tam ještě důležité to moje nastavení asi, že akom som ja v tej nastavení, keď idem pomáhať. Že či je to z toho božského, alebo či... Je to vždycky tak. Já bych tam tohleto zase nedělal. Já bych to bral tak, že vždycky budu přesně vědět, co mám dělat. Zase bych si dal tu důvěru, že to budu vědět. Že si prosadím vlastně to hezké v sobě, to božské, teda když už používáme ten termín, a že mi to dá najevo, jak to je správně. I kdyby mi spolu toho takhle lítala všude, takže se stejně dozvím, co je to doopravdy. Děkuji. Ještě bych se vrátil k tomu, jak jsem se vás ptal, já nevím, teď jsem se na to vůbec ptal, ale chci navést takovou otázku. Jestli už víte, proč jste sem přišli, ale to není ta otázka je, jestli už máte pocit, že jste to už dostali. To je ta otázka. Ještě ne? Ne? Ano. Někdo ano? Ano, ano. Dobře, a můžu se zeptat, Ono je potřeba. Proč si myslíš, že to ještě nemáš? Jako co ti tam ego dal za podmínku? Jenom prostě pocit bez podmínky. Ještě to nemáme. Ještě se necítíme tak, jak bychom mohli, nebo diskusí zapátrat. To nevadí, klid. Teď se vníš, jo, takhle se to zase dělá. Vníš, nebudeš vlastně potom vůbec pátrat. A ono ti to dostane. Proč vlastně bys neměla být teď spokojená? Kvůli emocím nějakým, které vnímáš, že nejsou takové. Už to vystává? To je v pořádku. Takhle to funguje. Ahoj, môžem ja? Ja na tú otázku chcem odpovedať. Ja inak ti ďakujem za všetko, že si prišiel. A ja chcem presne na to odpovedať, že prečo si myslím, že to ešte nemám, lebo ja keď som sa nastavila, akože už mám všetko a že chcem žiť v tom krásnom, tak sa mi začali diať také nepríjemné veci. A začali mi napríklad unikať peniaze z každej strany, s rôznymi cestičkami a tak, ale je pravda, že som sa nastavila, že sa na to nezahačkujem, že to proste prejde. A že musím to nejak vydržať, ale je to také, že stále sa mi nedejú tie nádherné veci, o ktorých niektorí rozprávajú na videa alebo čo, takže... Někdy to je i takhle, že to musíš ne vydržet, ale jakoby jo, ale ono to moc neřeší. Ono zase jsou to věci, které se ti ukazují, už jsem to tu zmínil,
aby se propustila. Tobě se ještě ukazuje, co ještě potřebuješ propustit, jaké energie. Takže třeba nějaké úbytky, jo, to se všechno odehrává v tvojí realitě. Tudíž si tam někdy měla nastavené, že je možné tady mít úbytky. A pokud se ti to teďka vrací a děje se ti to, není to zase proto, abys to hodnotila a vyřešila, ale je to proto, jo, tohle já ve své realitě propouštím, nebo propouštím to prostě pryč. Jo, ono se to vyrovná, ono to vlastně jakoby zanikne, když tomu ty dáš pozornost jenom tím, propouštím to. Aha, tak teď se mi stalo zase tohle. Tak tohle propouštím. Jo, a takhle to postupně pročistíš, dáš to od sebe pryč. A takže je to vlastně o tom, že to nemusíš vydržet, ale že přesně budeš vědět, co už nepotřebuješ. Že jde o ty programy, které asi jsme si nachytali. Ano. Ale zároveň můžu říct, že já z tebe to bytí vlastně vnímám a že ty už to tam máš, tu pěknou notu, akorát to neznamená, že když se ti tohle děje, že nejsi v bytí, ty už v něm právě seš a právě ta představa té mysli je, jo, kdybych byl v bytí, tak se mi tohle neděje, to je špatně, to není pravda. Jo, ty jsi v bytí už dávno, vždycky jsi jim byla, a jak jsme říkali, tohle se ti děje jenom kvůli tomu propuštění, že už to u sebe mít nebudeš. Jo, takže tím jsem chtěl vlastně vyzdvihnout, aby si někdo nemyslel, že když jsem bytí, takže všechno musí jít hladce. Ne vždycky. Chcela opýtať, kde je někam s pretlakom tých myšlienok. Kam v čím? S pretlakom, čo nám v hlave zrazu. Lebo normálně cítí svoje ego, ako píští. Já bych je nechal. Nejlepší je takový ten přístup a já tě nevyřeším. A ono to odejde samo, protože zjistí, že to nedostane krmivo, nedostane to pozornost. To je jako když nedáte nakrmit slepicím, tak prostě to zrní nedostane to ego, no, tak prostě ho nebudu řešit. Pokud to samozřejmě není něco opodstatněného, že bych měl jít něco zařídit a já vím, že bych měl, tak že jako by bylo dobrý to mít hotový, tak pak jo, to je třeba dobrý, jo. Ale pokud je to jen tak, že mám nějaký tlak a nevím ani odkud je, tak tam se s tím nic vlastně nedělá. Ale zároveň se dá říct, že dělá, protože já dělám to, že nedávám tu pozornost, to je taky nějaký akt nějakého konání. Jo, to není, je totiž rozdíl, kdybych to nechal jen tak, s tím, že ono to nějak bude, to by se pak vracelo a bylo by to čím dál horší. Ale když vím, že to nechám vědomě takhle, s tím, že se to vlastně v tom mým bytí vlastně už neocitne a neocitá, že se učím s tím nepracovat, neseznamovat se s tím, nekomunikovat s tím, tak to už je úplně o něčem jiném. Takže třeba by někdo mohl namítnout, ale když se to nechá, tak se to pak zhoršuje, pak jsou z toho ty psychické problémy, jenže to je to jiný nechám. To je to první takový, to já to nechám a ono to nějak se udělá. Tady vlastně já přesně vím, proč to dělám. Vyladením by som sa chcela spýtať, pomáha na to nejaká technika, napríklad modlitba alebo meditácia alebo nejaká... Kdo ještě chce věřit technikám, tak částečně, ale zároveň to pak přestane fungovat. Protože to nemá být žádná technika. Takže ano i ne. Ale navíc vlastne ešte
nemajú to ako prežitosti. Aha, takhle. Tak pokud je někdo na tom tak, že to ještě tak si neprožil nebo potřebuje k tomu nějakou pomoc, tak řekněme, že to nemusí být špatně, ale jak říkám, časem i tohle přestane fungovat, aby jsme si zvykli, že to máme automaticky. Takže může to pomoct, ale ne dlouhodobě. Nebo možná je potřeba tu otázku jinak formulovat? Chcete se zeptat ještě na něco dál? Co je tam cílem nebo podstatou té otázky? Ako sa dostať do toho stavu vedomia, aby sme vlastne cítili to, čo máme cítiť. To je právě ten problém, že když se tam chceme dostat a ptáme se jak, tak začneme vytvářet nějaký nesmysl. Tady jde o to, že já bych si jenom takhle zůstal, jak jsem, a uvědomil bych si, že cítím, co mám cítit a že to tak stačí. V tom je problém. Ego říká, potřebuješ to cítit jinak. Mám představu, jak by to mělo být, a tohle my potřebujeme sem se dostat, jinak to nemáme. A to je právě ta lež. Takže tam je spíš potřeba si uvědomit, že já nic víc, než to, co cítím teď, nepotřebuju. A pokud v budoucnu budu potřebovat něco jiného, tak se to stane v budoucnu. Ale co mám teď, tak je maximum toho, co teďka z božství můžu mít. Tudíž nepotřebuju vědět, jak se to dělá vůbec. Ide o to prijatie, že vlastne každý sme na nejakej inej úrovni a toho uvedomenia. Já bych spíš řekl, že každý zrovna používáme třeba jinou úroveň, než že bychom každý byli na jiné úrovni. My ty úrovně máme všichni k dispozici najednou, ale každý prostě používáme teď zrovna nějakou jinou. Aby sme sa vlastne dostali na tú vyššiu úroveň, alebo... No to ani ne, my už si pak můžeme dostat, jak chceme a kam chceme, to už je jedno. To nemá posloupnost, tam lze přeskakovat potom. Ale je to jedno, a to zase chce pochopit smysl, proč to tak je, a to nepochopí, tam vždycky narazíte. To nemá smysl, se o to ani snaží. Ale tam šlo o to, já myslím, že otázka byla zodpovězena, jako nechtít po sobě víc, nechtít se vyždímat jak citron a říct to, až se vyždímu pořádně, tak to bude to božství, konečně k němu dojdu, tak to není. Jo, ale už nemusíte po ničem pátrat. Ja by som sa chcela spýtať, ak dovolíš, s akými myšlienkami začínáš deň po prebudení? Tak to vůbec nevím. Já to vůbec neřeším. Nemám žádné rituály, nebo že bych to takhle měl. Ja som vôbec nemyslela rituál, ale väčšinou, keď sa človek prebudza, tak aspoň ja to mám tak, že mám tam tú myšlienku, napríklad čo človeka momentálne najviac trápi. Tak tá myšlienka sa ráno po prebudení vynorí, alebo na čo najviac poslednú dobu sústreďuje svoje myšlienky. Tak sa pýtam, ako to je u teba. Já nevím, já se na to moc nezaměřuju, nebo když tam něco takového, samozřejmě může něco takového vystávat, kdy třeba tam jde nějaký třeba smutek nebo něco, ale já to nechávám být, ať si to tam je, protože vím, že moje to není. Takže ať mě ta nabídka prostě jak bych to řekl, nekontaktuje. Takže i kdyby to tam bylo, tak ať si to tam klidně je, tak jdu dál. A ono to pak zase zmizí. To nejde o to, že bych, já myslím, že problém bude v tom, že nejde o to, že já bych začínal myšlenkami, to myšlenky začínají se mnou, já je totiž nepotřebuji. Jo, takže oni spíš chodí a dělají si, co chtějí, že jo, jednou přijde tahle, pak tahle, takže proto na to, já už jsem na to přišel, proč na to nedokážu odpovědět. Ešte otázočka. Modlíš sa? Alebo, neviem... Ne. Vôbec? Ne. Žiadna modlitba u teba neexistuje? U mě existuje vnitřní pocit láskyplné síly, kterou nesu, a
To je tak naplňující, že nepotřebuju objevovat svět skrz modlitby. A modlil si sa niekedy? Určitě jsem to někdy zkoušel. Myslíš si, že mala tá modlitba efekt? Tak to dodnes nevím. Já nevím, já jsem neměl koho se zeptat. Ale můžu říct, že se mi jako daří, nebo že se mám dobře, takže... Ale zase já trošku asi funguji jinak. Mně to přijde tak, že to je díky tomu, že jsem právě nedal pozornost těm myšlenkám, který mi říkali ten opak a zůstal jsem si právě v tom klidu, takže ono by možná chtělo si jako uvědomit, co pro koho je ta modlitba, vlastně co to pro koho znamená, protože pro každého z nás to může znamenat úplně něco jiného. Takže máme k tomu ještě něco, nebo už to takhle stačí? Asi je to všechno. Ja sa chcem ešte opýtať, že ako si vravel napríklad, že príde myšlienka, dajme tomu smutok, alebo hnev, alebo niečo také. Takže ako keby ja to príjmem, že to tam je, nesnažím sa ako keby s tým bojovať, ale s tým, že už tam do toho nejdem, hej, že nejdem rozmýšľať nad tým, že a prečo tam ten smutok je, hej, že čo asi, prečo som smutná, prečo som hnevá. Přesně tak. Čiže toto pustím, neriešim to a tým pádom je to vybavené. Přesně tak, protože já dávám najevo tu svoji svébytnost, to vlastně to své, jak to mám. Čiže tým, že to príjmem, že tam je, neznamená, že sa to púšťam. Přesně tak, ano. To neznamená, že vlastně si to pouštím k sobě. Ale to znamená, že někde to může existovat. Protože kdybych to popíral, tak tam se zase ta mysl toho ego zbouří, že přeci to nemůžeš popírat, když to existuje. Tam pak toho člověka spíš stáhne. Takže je to dobře, já bych to taky nepopřel, abych řekl, ano, někde se to děje, ale to neznamená, že já to mám u sebe. V tom svém. Dobre, ďakujem. Jo, ještě jsem si na něco vzpomněl ohledně té modlitby, teď, když jsem si prošel, jak jsem to měl, tak já jsem to měl vlastně spíš tak, že mě to skoro nikdy nefungovalo. Když jsem o něco žádal nebo prosil a bylo to záměrně, abych já vlastně našel tu svoji vlastní sílu, kdy není potřeba tohle dělat a uvědomit si, že stejně, pokud si něco přeju nebo má přijít ke mně něco dobrého, takže to stejně tak bude. No to je fakt, že já jsem vlastně, akorát jsem si neuvědomil, že někdo to bere jako modlitbu, já jsem to bral pouze jako nějaké přání a nějaké představy. Takže ano, to jsem vlastně zkoušel hodněkrát a často mi nebylo vyhověno. Ale jsem za to vlastně rád, ono to bylo dobře. Protože kdyby to dopadlo tak, že se k někomu můžu pomodlit a on to za mě někdo udělá, tak by to byla hrozná nuda nakonec. Vlastně by to bylo o ničem, to je kdybych neexistoval. Jak kdyby nebylo to vlastní bytí moje nebo i vaše, ale kdybyste něco chtěli, šup, tady to máš. Jo, chceš tohle, jasně, tady to máš. Jak dlouho by vás to tady bavilo? Tak 5 minut. Než by vám to došlo, že je to k ničemu. Že vlastně vy nemůžete nic, kdybyste zjistili, že to o vás vlastně vůbec není. Jak kdybyste neměli tu svoji vlastní svébytnost, nic. Jenom prostě, jo, chceš, tady máš. Čemu by to bylo? Ešte sa ťa spýtam, lebo si rozprával o tej sebaobete pre iných, že stále je tam nejaké meritko. A
neviem ako v Čechách, ale na Slovensku určite je strašne veľa ľudí, ktorí napríklad opatrujú svojho príbuzného. A veľakrát to je nad mieru ich síl, únosnosti. A preto všetko to s ním dobojujú do poslednej chvíle. Ale je tam veľa utrpenia. V podstate pre oboch. Skús mi povedať na to svoj názor, ako to ty vidíš. Já to vidím hlavně tak, že ono už na začátku, než si toho příbuzného třeba vezmete do péče, tak by šlo najít úplně jiné řešení. To je stejně jako když si řeknete, že chcete partnera, ale vůbec vám vlastně nedojde, že chcete třeba, jakého chcete, jestli chcete už toho pravého, nebo jestli chcete kteréhokoliv. Vy vlastně si neskouknete sami v sobě, si nekouknete, co tam máte za ten počátek. Jestli tam máte vlastně chci partnera a je mi jedno, jaký to bude, a pak to bude průšvih, protože se vám nabízejí ti, kteří vám vůbec nepasují. To samé je to s tím příbuzným. Jo? Tady je naučené dogma, musí se o něj postarat a my nepřemýšlíme, nejdeme do sebe a neřekneme si, ale já to nemůžu udělat, mě z toho bude špatně, nebude to dobrý. Jo? My řekneme to, bychom měli a to je ten problém vlastně, to je ten průšvih zase. My si musíme uvědomit, že pokud já cítím, že by mě to nedělalo dobře, že to zase není to sobectví, ale že já bych měl dokonce uznat, že to tak je a díky tomu sobě nechat přijít úplně jiné řešení, i když myslel samozřejmě ho neví v tu chvíli, protože tam má ty podmínky. Jo, to jinak nejde a kdo se o něj postará a kolik to bude stát, známe to. Jenže takhle to by nemělo fungovat. My bychom si tohle měli připustit, že když to vnímáme, že by to nešlo, ať už z důvodu, že třeba máme svoje vlastní problémy, nebo potřebujeme vychovávat rodinu, tudíž si nemůžeme vzít k sobě třeba toho příbuzného, nebo na to třeba nemáme, tak vlastně uznat, že to není chyba, ale zase poprosit sami sebe, nebo poprosit, spíš se rovnou spolehnout na to naše bytí, které nám nabídne v pravý čas to řešení, jak to má být. Takže tam jde o úplný ten začátek, s čím začínáme. To znamená, že ak neviem, ako to má vyzerať, tak je to jenom dobře. Tak si tam iba stanovím ten Boží základ, alebo... Jenom to, že já jako to božství znám řešení, že ke mně přijde, i když ho nevím v hlavě, neznamená, že neexistuje. Uvědomit si, že vždycky je řešení na cokoliv, i kdyby situace vypadala sebehůř, a pak už jenom počkám, až ke mně to řešení dojde. Ale nebudu se ho snažit vymyslet, pro toho nevím. Ona je to taková záchrana. To je dobře, že to nevím, protože kdybych něco věděl, zase kdyby hlava něco věděla, tak už to jde konat a už by zase byla někde jinde. Takže je to správně. Ale ano, je to tam, že to uznám, že existuje dobré řešení, takže z něho vyjdeme vlastně všichni spokojení, nebo tak, jak máme, a počkám si na něj. S důvěrou, že dorazí. Naučiť sa byť trpezlivý. Jiná možnost není, ale takhle. Když už si na tohle zvyknu, že to takhle jednoduše funguje, tak už se ani nedá říct, že se musím učit být trpělivý, to už na to spoléhám vlastně v takovém klidu, že tam není žádná netrpělivost, tam to beru jako součást svého života, že to takhle je. Takže tohleto můžeš klidně přeskočit, tu trpělivost, jestli chceš, můžeš to brát jako normální věc. Zvyčajne vravíš, že sadnite si do ticha. A môže si človek aj ľahnúť do ticha. Klidně, to už je jedno. Nie je tam prikázané nič, proste podľa vlastnej potreby. Ako byť, To už je opravdu jedno. No. Ďakujem. Mám otázku. Obetu, ktorú prinesieš pre svojho, povedzme, blížneho, tu, na tejto zemi, myslíš, že je uročená po smrti? No, nevím, no. Tak jako, ne tak úplně. Záleží jak u koho samozřejmě, kdo to bere opravdu hezky, řekněme upřímně, a neví, že tohle to nemusí dělat, tak tam si myslím, že ten
že to bytí, když po smrti odejde, když vlastně se dostaneme víc z té hlavy, takže si uvědomíme, že to šlo jinak, ale že si to tak jako odpustíme, že jsme takhle konali, že jsme konali něco ve jménu nějakých obětí. Takže já si myslím, že to hlavně není o tomhle tom, že každý by měl dělat tak, jak to cítí, aby mu to přineslo radost a aby to přineslo radost i druhým, ale rozhodně ne z pozice, že já potřebuju tady nazbírat nějaký body, aby se mě to pak zúročilo. Tohle si myslím, že je omyl, to takhle brát. Protože když už někomu pomáhám, tak za to přeci nic nechci, protože mu pomáhám, protože to tak cítím. Tak nepotřebuju, aby se mě někde načítali kredity. Tak to je moje odpověď k tomu. Takže uročená je iba láska a dobrý pocit. Ani to ne, to je taky podmínka. Taky nepotřebuju. To je pro mě, já to dělám pro sebe, aby mě tady bylo dobře. A zároveň pokud z toho něco mají i ostatní, že ze mě jde to něco takového, no tak je to skvělý. Nepotřebuji nic úročit. Tam mě překáží to slovo úročit, je to nesmysl. Nepotřebuju to. A stejně to konám, protože je v tom fajn. Opravím, odmeniť. A jakže by to znělo ve větě? Odměňuji si sám, takže si to tady nastavím, tak to mám. Jo, tam je zase ta podmínka, znovu jsme u toho, podmínka odměny, něčeho. Na co? No, my katolíci čakáme nějakou odměnu, tež po smrti, tak je to asi tím. To asi bude tím. Můžu se zeptat, jak se třeba... Tak když tak počkejte na mikrofon, jenom ať slyší i vzadu. Môžem ja na to ešte niečo? No, dobře, no. Přijde. No, ano. Ja som tu. Kde? Já nevím. Jo, tady, ja koukám, co... Teraz ste rozprávali predtým, že môžem to chápať tak, že človek vlastne do ďalšieho života si priniesie len tú energiu, s ktorou odchádzal. Člověk by se měl hlavně osvobodit podle mě od toho, aby nad ním někdo stále hodnotil ho, což často dělá vlastně ten Bůh, jakoby by měl dělat, ale neměl by to dělat. Jo, já vedu lidi k tomu, aby se osvobodili natolik, že sice něco jako Bůh je, ale zároveň nikdy nebude dělat to, že bude člověka hodnotit a pak na závěr otevře knížku a řekne, hele, tady jsi dělal tohle a tohle. Tohleto přesvědčení si neseme ze země, to není od Boha. To tady udělali lidi, bohužel. Ale nemusíte se mnou souhlasit, to je na každém z vás. Ale napríklad človek má pocit, že musí niečo pre toho druhého robiť, čiže stáva sa vlastne viac menej obeťou, lebo možno trpí pri tom. A presne s tým pocitom vojde do ďalšieho života, z tej obete? Ne. Vůbec ne. Tady když se vlastně zbaví, odejde z toho těla a tak jako podstoupí hlavně od té reality tady, tak ta bytost si potom krásně uvědomí, jaká je doopravdy. Jo, já jsem měl možnost se, řekněme, setkat s někým, kdo odešel z tohohle světa, ale vnímat ho čistě, bez nějakých takových věcí, že by na sobě něco měl a opravdu čistě jako bytost. A musím říct, že to je něco naprosto úžasného. Takže tam já nevěřím tomu, že to takhle bude. No a nebylo to jedno, co jsem měl tu možnost. Ešte sa chcem opýtať, že mám také pocity, neviem, či to nejde z ega, že dokážem nacítiť si tých ľudí tu na ktorých. A ako keby som mala tú odpoveď na ich otázku, ale je trošku inakšie než... To nevadí. Ale neviem, či to ide z hlavy, lebo jak sa hovorí, neviem si sama pomôcť a druhým idem pomáhať. Ale prišlo to také sekundové zablesky, nie také, že tu riešim to, hej. To je správně, to není z ega. To tak je. Já mám silný hlas, já to řeknu. Ne, já to dám, ať je lepší ten mikrofon. Děkuju. Tak já jsem se jenom chtěla optat, já nemám žádný problém, jako bych něco chtěla řešit, to jako ne, ale neřekla jsem si o problému. Já jsem se jenom chtěla jakoby zeptat, jak by člověk měl reagovat, když má v sobě tolik energie, že pomáhá druhým, a pak vlastně těm, kterým pomáhal, tak zjistí, že ty lidi ho pomlouvají ještě navíc
A samozřejmě, že v první chvíli, když se to dovím, tak mě to jakoby zabolí. A hned takové, jak říkáte, ego, tak a teď tam půjdu a teď jim to tam vytmavím. Ale ono časem, když si to člověk na tím párkrát promyslí a tohle, tak si řekne, ale tak jako je to jejich názor, je to jejich věc a já už mám potom takový pocit, že já už se nepotřebuji s těmi lidmi jim pomáhat a scházet se s nimi. Nevím, jestli to je dobře, ale já to tak teda cítím. Je to tak. Já bych to respektoval. Tam se totiž každému z nás, pokud žijeme v tom bytí, se vždycky ukáže pravda. I o těch lidech. Oni na sebe, jak se říká, napráskají. Jo, to tak pak začne fungovat. Že ať kročíte kam kročíte, pokud to tak máte, tak se kolem vás začne ta pravda o těch lidech prostě vyjevovat, i kdyby to nechtěli, i kdyby se to snažili zamaskovat, tak vy to prostě poznáte. Na tom, co třeba kde řeknou, pro ně to bude normální, ale vy budete vědět, aha, takže on to má takhle. Hned vám to dojde, jak to tam je. Takže tohle je v pořádku, že se vám to takhle děje, počítejte s tím, že se to bude tak dít i dál. To, že nemáte chuť se s těmi lidmi už dál stýkat, je taky normální, ale zároveň bych tam měl to, že mi nevadí, že jsem jim pomohl, že je to jejich, jak se to nastaví. No to mi nevadí, to se stalo, to už se nedá vrátit a k tomu asi jako nechtěla bych to vyčítat, to mám. Tyhle zbytky tam maličko, ještě tam trošku něco teď bylo, malinko, jo, asi... ale to taky pustíme, jo? Jo, určitě, určitě. Si to uvědomit. Jako lidi jsou hrozně závistiví, nevím, jak tady třeba u vás v Košicích nebo na Slovensku, ale u nás teda v Česku já myslím, že lidi jsou závistiví asi všude. Jsou i nejsou, samozřejmě. Tak, asi tak. A když potom přijde, no jo, tak ty na to máš, aby si šla k zubaři, ty máš na to, aby si mohla tohle, ale kdo si zařídil, že na to má? Ty. Ale já zase hovořím, víš co, nekuř, nepij, nechoď tam a budeš taky na to mít, protože já taky musím určitě. To nemusí takhle být, ani tak to nemusí být. Nemusí. Ne. Může být tam všechno, to záleží, jak to člověk chce mít nastavený. Jak si to nastavit, přesně. No. Jo, dobrý, děkuji. Kdo je další? Předám mikrofon. Děkuji. Ahoj Jirko, chcem sa spýtať, mám obojstranný tenisový lakeť už pár rokov a neviem si nejako rady. Čo by si mi na to odporučil? Poradil. Vůbec nic, já o tom nic nevím. Sedíš tady, sedíš. Střebáváš, posloucháš, vnímáš. Tak co? No, pracujem ako remeselník a stále na to upozorňujem, vieš, a potom tak to on z toho labil mě psychiku. No a jak se ti daří v té práci, jako, nebo dařilo, baví tě to tam? Baví to baví. Jako kompletně? No. Jo? Takže kdyby ti no, někdy, keď je únava večer, tak si poviem, možno. No tak to jo. Ale kdyby ti někdo řekl, no tak tam pracuj zadarmo, šel bys tam? Jako s tím, že by tě to tam bavilo? A myslíš, že tak někdo pracuje? Ne, to je vlastně způsob, jak si odpovědět, jestli to tam máš opravdu rád, o tom jde. Pokud ti odpověď, no nešel, protože proč bych to dělal, já bych si to představoval vlastně všechno jinak, tak znamená, že vlastně chodíš na místo, které ti způsobilo tady to zranění. Já druhá otázka, mám problémy s krížami. Jasně, to už se pak nese celý, že jo? Třeba bys byl platný někde jinde se svým talentem, s tím, co máš, a tam by se ti tohle nedělo, bavilo by tě to tam a zároveň bys k tomu dostal jako bonusy to uzdravení, protože by bylo fajn a tvýmu jako bytí by se vlastně líbilo to dělat. Takže tam není důvod, aby ti něco chybělo. No, nebo by to byla práce, kde by tě prostě to nezatěžovalo.
ty musíš podle mě nejdřív uznat, že pro tebe existuje ještě třeba jiná energie, jiné místa, kde bys byl více naplněný a tam se nedějou takové věci, že bys měl problémy z toho. Protože to očividně máš z té práce, z toho stejného pohybu třeba, který tam děláš, to tak je. No to vím, ale nějak se nevím rozhodnout. Tady ty nemusíš hned odcházet, nemusíš se lékat. Tam stačí uznat, že pro tebe existuje mnohem krásnější naplnění, než je tohle, s tím, že bys chtěl vědět a vidět, co to je. Zatímco po tobě nechce, aby ses nějak rozhodoval, protože nevíš. Tohle je základ. Musíš se nejdřív rozhodnout, že bys vůbec chtěl vidět, co je tady za možnosti pro tebe. A dokud se nerozhodneš pro tohle, tak nemusíš dělat nic, tak to se nic nestane. To budeš mít furt stejně. No ako remeselník z 10 práci 5 robím rád. 5 možno nie, no ale už vieš, ako dokončíš tu zakázku celkom tak. Ne, to si tě najde. Já mluvím úplně o něčem jiném. Používáš mysl. Ale zatím tam klidně zůstaň. Však ti nic vlastně nehrozí, když to takhle řeknu. Jo, ty tam klidně můžeš zatím zůstat, ale přát si, aby se ti ukázalo, k čemu tu doopravdy jsi. Jak to má vypadat. Protože lidi na to často jdou úplně obráceně. Oni chtějí léčit tělo, ale vlastně chodí tam, kde jim to tělo devastuje, což je úplný nesmysl. Proto jsem ti neodpověděl a nebylo jak, protože léčit loket je naprostá blbost. To ti možná způsobí doktoři, ty to umí, na to mají nějaké ty léky, takže když tak musíš jít tam. Ale pokud seš tady u mě, tak já říkám, musíš si tady najít místo, kde ti bude natolik dobře a takovou energii vlastně musíš tady vlastně nechtít, to chtění je vlastně z toho ega, ale dopřát si tady takový prostor, i teď mě můžeš sedět, aby tě to natolik tady milovalo a ty jsi miloval sebe, že tady to nenajdeš, nějaké choroby. No ale máš na to, neboj. Super, děkuji. Jo, ale tím to začni. Pokud bys samozřejmě chtěl. Super, děkuji za odpověď. No, tak jdeme do toho prostoru. A pro každého z vás může vypadat trošičku jinak. Dobré. Tak jestli chcete, tak můžeme ještě pokračovat s dotazy.
som dobre poslúchala, tak si spomínal niečo, že komunikuje s ľuďmi, ktorí už z tohto sveta odišli. Dobre som to podchytila? Bolo to tak? Dá se to tak říct, ale pouze pokud za mnou třeba přijdou, pokud ta možnost je, ne, že bych to dělal nějak cíleně. Jo, to neznamená, že se tím doma komunikuju jenom proto, že se mě chce. Tohle to rozhodně nedělám. Ale svým způsobem ano, poslouchala si dobře. A ako to vlastne vyzerá, keď tí ľudia odídu? A na co se ptáš? Vieš, na čo sa ptám. Tak ako vyzerá ten druhý svet, povedzme, čo sa deje, keď stade odídeme, alebo vieš, tých teórií je strašne veľa. Reinkarnácia, Boží súd, opäť na zem, vytvoriť si program, s ktorým prídem opäť na zem. Človek sa potom takto trošku ztráca. Tak vlastne. Já bych to řekl takhle, ty budeš moc cokoliv, co budeš chtít. Takže to, čemu tady ty třeba budeš věřit, tak jako můžeš tam třeba i donést někdy, pokud tomu budeš věřit příliš silně, ale pokud ne, můžeš cokoliv. Jsi pořád svobodná bytost, jenom nejsi v těle, ale jsi to pořád ty. Budeš si pamatovat na to, kdo jsi byla a tak dále, co se tady dělo. Takže je to pořád stejně jednoduché jako tady. Jirko, pred pár dňami som mala sen so synom, ktorý pred 7 rokmi odišiel z tohto sveta. Ani nie tak s ním, ako prišli za mnou deti, že Emko ich vyhodil z domu. A som sa pýtala, no, čo vám povedala, takže je smutný, lebo chce ísť domov. Pravda je tá, že ja urnu mám doma, nie na cintoríne, a tá myšlienka bola o tom, že či on chce ísť domov do nejakého tohoto, alebo či je to iba sen, ktorý mi mal niečo povedať, aby ja som prepustila, alebo... Je to spíš o tom, že on se potřebuje dostat do toho svého. A to se dá zařídit. Môžem ja preto niečo spraviť? Ne. Ty mu to jenom přeji. Ale s tím, že tím přáním je dokonáno, ne, že mu to přeješ a teď nebudeš vědět, co se děje, ber to tak, že to tak bude. Jo? Ešte sa vrátim k tej otázke, ktorú som ti dala. Ty si mi odpovedal, že po smrti bude to, čo ja budem chcieť. No super, no. Len som sa v tom teraz už absolútne stratila. A to se je úplně normálně, protože když pochopíme, že to naše božství, tedy my si vytváříme tu realitu kompletně, tak zjistíme, že můžeme cokoliv, pak začne zmatek. Protože mysl řekne, a tak co já teda vlastně chci? Tohle, nebo tamto, nebo něco jiného. A teď přesně to je ta fáze toho zmatku. Takže bych řekl, že to, co se ti teďka stalo, je vlastně běžná věc. Ono se to sklidní a prostě buď jenom, jak to máš teďka, neřeš to. Ber to tak, že se pak rozhodneš na místě. To je pak přílišná zvědavost. No, takhle bychom se v mysli ztratili, protože ta neví, co chce. Jednou tak, pak jinak. Pak tam je ještě co kdyby a ale. No, z toho se moc neudělá. Takže je lepší to pustit a prostě jednat, až budu mít jednat a ne dopředu. Ešte raz, je nejaké peklo? Jenom to Chcem z toho vykorčulovať, prepáč, no. Neviem, peklo, nebo očistieť, reinkarnácia, čo vlastne? No kam? No ako? No tam nechoďte, ne? Co tam budete dělat? Kde? V pekle? No třeba. No to neviem. Houpat brambory. Je to zase, jak jsem říkal, to vaše božství vlastně, nebo to božství jako takové obrovské, a pokud budete chtít věřit v peklo, tak bohužel, jako ono něco takového
existuje, ale vlastně je to smyšlené a lidi si to dovolili, takže ono se to pak vytvoří. Pak někdo potom chňapne a řekne, jo, tak já budu tady pekelník, paráda, nějaká bytost se to chytne a něco takového fakt vznikne. Jo? A ty lidi to tam ještě živí. Takže jo, jako existuje i neexistuje, ale nikdy to vlastně nebyla pravda, že by to bylo opravdu. No, takže je to pouze na vás. No, takže proto zase odpovídám znovu dvojmo. Ano i ne. Není to tak, že by to bylo v tom božím základu, že existuje nějaké peklo. To jsme si tady vytvořili sami a pak jsme to začali podporovat. No a pak to je jako když si vysníš, že chceš stavět nějaký dům nebo někdo, tak ho taky začneš stavět a začne postupně vznikat a ty místnosti tam děláš, ty příčky a koupelna má vypadat takhle a tohle takhle. Peklo je to samý, to je taková koupelna. Že potom reinkarnácia je naša voľba, podľa toho, čo ty rozprávaš, áno alebo nie? No, nemusíme se sem vracet, pokud uznáme za vhodné, že už nám to stačilo, tak to není nutné. Ale můžeme, jako to jo, to existuje, můžeme. Ale jsou i duše, které už si řeknou, ale mně to tady stačilo, já už nepotřebuji jít znovu. A mají tu možnost svobodné volby, nikdo jim to nediktuje. Tam je asi stěžení svobodná volba. Čehokoliv. Takže teď se někomu ulevilo, někomu se vůbec neulevilo. Tých otázok je strašne veľa, vieš, lebo... Na to bych je zarazil. Nie, tých otázok je veľa, lebo ty sa hovorí, že ľudia, ktorí nám prídu do života, sú preto, lebo sme si ich navolili ešte predtým, ako sme tu prišli, tých teórií je strašne veľa. Takže... Takhle nezapomeň, aby se dostala úplně k sobě, tak je přesně potřeba tohleto všechno vyházet. Úplně všechno. Já bych šel touhle cestou, to je úžasná. Najednou zjistíš, že máš čisto, že nemusíš věřit ničemu. To je parádní. A zároveň se před tebou otevře to, co tady pro tebe je. Jo, to hezké. Takže ti zůstane to, co ti má zůstat. Takže vlastně ono je to dobře, že se ptáš na ty teorie. Ano, je jich spoustu a každý můžeme mít svoje, ale mně nejlíp v tom, kde žádná není. Je tam jenom to, že si přeju pro sebe to nejlepší. Pro ostatní, pokud možno, taky. Pokud oni si to dovolí. A to bych měl chtít víc. Jo, to máme konečnou na závěr asi. Znělka oznámila, že náš čas se chýlí ke konci, nebo už nachýlil, takže jestli je třeba ještě poslední dotaz. Já myslím, že jsme to zakončili hezky. A co si dělat další zmatky? Ale ne, ptali jste se dobře, to takhle nemyslím. Ale však se asi chápeme. Děkuji. Nemáte zač, a taky děkuji. Tak ať se daří. A ono bude. Kdyby se tomu nechtěl, tak bude. Tak jo, díky.